40 minut, takže jsem se radši záhničku, kdybych se nemohla nudila. No a já se jako zvířat těším, ale mě jenom prostě od rána hrozně bolí pravý kotlík, s kterým jsem měla problém před, já už mám 3 roky s tím problém. Z toho myslím, že 1,5 roku byl pravý a 2 roky levý, protože jsem se vám zvedla. Když jsem dělala ronda cvik, tak jsem vyskočila a skočila jsem a něco takže jsem nemohla tak třeba chodit. Ale většinou jsem se psala teda kajit, ale nevím, jestli jsem měla do boty, takže to vidíme. 1 kilometr je za náma. 2 kilometry. Třetí kilometr. 4 kilometry. 5 kilometrů za náma. Já omlouvám se, já jsem měla borůvky. 6 kilometrů. 7 kilometrů. 8 kilometr. 9 kilometrů. Máme 10 kilometrů. 11 kilometrů. 12 kilometrů. 13 kilometrů. 14 kilometrů. 15 kilometrů, už jenom jeden. 16 kilometrů. Máme to hotovo. Jsme nás to nejdu. Těžím, už to mám za sebou a bolí mě trošku nohy, jo? Přiznám se. Čauky, takže my už máme po 16 kilometrech. A není to velice nějaký dlouhý, ale tak aspoň něco. Tak, pa.